Ahoj, vítám vás všechny na YouTube a v tomto videu vám chci ukázat, jak se dá rozebrat pumpa. Ukážeme nebo popíšeme si dva způsoby. Jednou, když to jde rozebrat, to znamená, že jde u všechny šrouby povolit. A potom ten druhý způsob, když to rozebrat nejde a bude se muset použít rozbrus. Že jsou dva způsoby uchycení. Buď to je to takhle nějakým podobným způsobem chycený třmenem za tuhletu rouru, která je prostě přišroubovaná k výku z kruže. Většinou ten třmen vypadá trošku jinak. Je to většinou na trubce takový litěný díl, kterým je tam chycený klínama, ale princip je prostě stejný. Dotahuje se to takhle k tomu stojanu. Tenhle třmen se prostě musí nějakým způsobem povolit. Můj systém tady má šrouby, pokud máte originální díl, tak jsou tady šprajcí dřevěný klínky, které jenom vytáhnete a tím celý stojan uvolníte. Tak na této historické pumpě Sigmund můžete vidět druhý systém, kdy jsou v tomhle talíři vrtané díry, skrz který prostě je tady nějaká matka nebo šroub a je to prostě přišroubený do toho betonu, takže stačí to tady povolit a musí to jít vytáhnout. Tak teď už stojan nic nedrží a může se s ním normálně hýbat. Tak a pokud už teď nechcete nic z toho zachraňovat, co tam dole je, což většinou nechcete, protože je to zrezlý, tak stačí vzít rozbrus, tady tu trubku uříznout. Nezapomeňte si uvázat ten spodek, ať vám nespadne do studny, no a celý to prostě vyndat. Takhle to pak vypadá u uříznutí. Tady je to táhlo, tady je ta původní roura, která je takhle ve stojanu našroubovaná. Tak protože já chci tu pumpu rozebrat celou, tak si ukážeme, jak se rozebírá. Povolíme si vrchlík těmahle šroubama. Jak vidíte, takhle se pak dá tou hlavicí nebo tím vrchlíkem otáčet, takže se dá rameno nastavit do jakýkoliv polohy. Já už si ho rovnou odčepuju. Takhle bývá závačka jenom. Dostali jste se ke stěžejce, kde je táhlo. Takže takhle to vypadá, takhle vlastně stěžejka, na který je napojený táhlo. Takže opět stačí odčepovat, vytáhnout to a je to venku. A vždycky, když se seřizuje dílka táhla, tak se seřizuje na takovou vzdálenost, aby sem šel strčit čep. Víte, že já to mám zbytečně vysoko, ještě bych mohl to táhlo mít kratší, ale jako stačí to, není to na závadu, píst horní uvratí nenaráží do vršku válce, ale klidně někam by to mohlo být ještě o 3 cm níž. A teď se musí ta trubka, co je zašroubovaná ve stojanu, vlastně vyšroubovat. Většinou bývá nejhorší část, protože to bývá zarezlý, tak uvidíme, jak to po roce používání půjde vytočit.
Teď jste viděli jenom takovou věc. Já jsem se pokusil dnes ten vlastně zvednout, ale tyhle ty starý typy mají velkou stěžejku, která neprojde dole spodní dírou. Takže já musím ještě sundat tuhle stěžejku. Tak jo, zůstalo vám tady táhlo s potrubím, se třmenem. Tady to stačí jenom nějakým způsobem vytáhnout. To už vám pomůže jenom hrubá síla, případně rozbrus. Co říci na závěr? Tohleto jsem rozebíral standardku staršího typu. Potom ty novější standard 2, ty jsou ještě o něco jednodušší, protože se nemusí povolovat ta stěžejka a celý ji zvednete. Jinak princip je úplně stejný, vlastně veškerý tyhle ty stojany jsou udělané na tomhletom principu. Tak doufám, že se vám nějak pomohl, poradil a že se pustíte do opravy své pumpy. Mějte se všichni krásně, ať vám to všechno funguje, pumpuje a užívejte si života. Mějte se krásně, čau.